Vysoký tlak, zvýšená hladina cukru v krvi, chronické nemoci či poruchy spánku. Jedny z nejčastějších obtíží, kterými trpí naše populace, a přitom by k ním často ani nemusel docházet. Každý pro sebe můžeme udělat hodně, je ale potřeba vědět, jak na to. Proto jsme pro vás s kolegy odborníky připravili pořad Ambulance aktivního zdraví.